Evropská organizace chovatelů opět příjemně překvapila výstavou drobných zvířat. Konala se ve dnech 16. až 17. února. Výstavy se zúčastnilo 120 vystavovatelů z blízka i z daleka. Vystaveno bylo 780 zvířat, 144 plemen, druhů a barevných rázů. Na malém jezírku se spokojeně předvádělo okrasné vodní ptactvo, několika druhů okrasných kachniček společně s berneškami rudokrkými. V expozici byla i nepřehlédnutelná husice sněžná, původem ze Sibiře. Výstavu především králíků, holubů a drůbeže vhodně doplnil i selský dvůr s volně ustájenými zvířaty. V ukázkové expozici exotického ptactva byla i Neoféma tyrkisová, které lze chovat v bytě v přiměřeně velkých klecích o rozměrech 100x70x60 cm. S kvostem mezi drobným ptactvem byly bodovatelné amadíny goldové, černo- a červenohlavé. Vystavovatel Vladimír Dufek z Kamenného mostu přivedl i amadíny diamantové a pásovníky červenozobé dlouhoocasé. Velmi pěkná byla i kolekce výstavních andulek a pozornosti návštěvníků neušly ani zebřičky rudoprsé, stříbrozobky nebo pestrá kolekce rýžovníků. V holubech se velké pozornosti těšili parukáři. Ty patří do skupiny strukturových plemen holubů. K jejich chovu je nutný voliérový holubník, neboť dobře vyvinutá paruka zakrývá holubům celou hlavu a tím i rozhled. Jejich chov je dost náročný a vyžaduje již značné chovatelské zkušenosti. Amsterdamský balonový holub byl vyšlechtěn v Holandsku. Chová se v mnoha barevných rázech. A i zde je nutné připomenout, že jejich chov je náročný na udržení postavy a kresby, proto je nelze doporučit začínajícímu chovateli. Česká čejka rousná je původem z Čech, odkud se rozšířila do dalších států Evropy, ale i do Ameriky. Jde o velmi užitkové plemeno, obdivované na výstavách pro krásnou kresbu, barvu a udržovaný rous. Jeptiška vyniká dobrým letem a líbivou kresbou. I když jde o plaché holoubky, dobře odchovávají mláďata. King je masným plemenem, vzhledem ke své velikosti a hmotnosti vyžaduje přízemní holubník s voliérou. Český stavák jako střední voláč patří k nejrozšířenějším plemenům holubů. Chová se v mnoha barevných rázech a kresbách, jako třeba lisí, bělokosí, kapratí, tygři, mramorovaní, sedlatí a podobně. Jejich zvláštností je i let. V expozici králíků byla zastoupena i plemena králíků se zvláštní strukturou srsti, jako je krátkosrstý castorex nebo dlouhosrstá angora či králík saténový. Posledně jmenované plemeno se vyznačuje tím, že jeho srst vykazuje silně hedvábně třpitivý lesk, vyvolaný jakoby sklovitým obalem chlupů se schopností silně odrážet světelné paprsky. U nás je nejrozšířenější chov angor bílých, červenookých, ale chovají se i v jiných barevných rázech. Castorex byl vyšlechtěn ve Francii, u nás se chová od roku 1926. Za jeho pomoci byla vyšlechtěna celá řada barevných rexů. Burgundský králík je velmi užitkové plemeno, zařazené do skupiny masných plemen. Jeho kolébkou je rovněž Francie. K nám bylo plemeno dovezeno roku 1970, kdy mělo spolupůsobit na výrobě mastných kříženců v začínajících faremních chovech. Vídeňský modrý je plemenem vysoce užitkovým, jeho typ je téměř masným. Králice jsou velmi plodné a mláďata lze použít k jatečním účelům již ve věku 4 měsíců. Tradičně 40 voliér bylo vyhrazeno pro drůbež, včetně vodní a perličky. Kruty patří k největším domácím ptákům a jsou vhodným obohacením výstav. Vranohlávky stříbrné mají pojmenování podle utváření hlavy, které mají jakousi podobnost s hlavou vraní, což je nejvíce patrné na silném zobáku.
Zakrslé vlašky černé jsou oblíbeným plemenem s dobrou užitkovostí. Na první pohled upoutá přiléhavé peří a pěkný štíhlý vzhled s krásnou hlavou. Původem z Anglie jsou tyto krásné paduánky, u kterých velmi výrazně působí bohatá a plná chocholka. Bohatý a zakulacený je i vous. Lze si vybrat i jiné barevné rázy. Antwerpští vousáči patří vyloženě mezi sportovní plemena drůbeže. I tentokrát byla vystavena velmi pěkná kolekce této zakrslé drůbeže ve čtyřech barevných rázech. K nejlepším patřily tyto trojbarevné kralupského chovatele Jiřího Wettengla. Výstava se konala pod záštitou starosty města Kralup nad Vltavou magistra Pavla Rinta, který také pro vítěze daroval pěkné poháry. Nejúspěšnějším chovatelům je v závěru výstavy také osobně předal. Organizace Českého svazu chovatelů v Kralupech se výstavou připojila k významnému výročí, jako je 100 let povýšení Kralup nad Vltavou na město. Tomuto výročí bylo věnováno i několik panelů s velkým množstvím fotografií. Výstavu shlédlo celkem 1150 dospělých návštěvníků a téměř 500 dětí.